Podle jedné srbské legendy žije duch v hlubinách řeky Sprevy. Klidná a přátelská duše Srbové mu říkají vodník, protože žije ve vodě. Jednoho dne viděl, jak jedna šedivá taška se potápí na zem. Vzhledem k tomu, že vodník je jeden velice zajímavý, plaval k té tašce a podíval se k ní. Ale nepoznal, co to je za zvláštní věc. Vzal ji na břeh, aby se na ní podíval. Ale bylo něco na ní napsané. Srbská vyšší škola a pod tím ta Bea. Začaroval své ploutve na lidské nohy a šel směrem k té školy, aby mohl vrátit tu tašku pravoplatnému majitelu. Když dorazil ve škole vodník, si myslel, taký velký palác my doma ve vodě nemáme. Až přijdu domů, začnu taky něco takového velikého stavět. Uvnitř v paláci si všiml, jak jsou krásné zelené barvivé stěny a šel skrz chodby. Na konci té chodby narazil na zvláštnou, neviditelnou sílu. A myslel, to je ale divná voda. Tak tvrdá, ani se skrz ní nedá plavat. Tak dobře, zkusím to opatro výš. Možná tam mám víc štěstí. Vodník šel chodby nahoru, a kde tentokrát stěny jsou červené. Pozorně si podíval skrz dveře, kde viděl Tabeu smutnou, jak sedí na židli. Samozřejmě měla radost, že dostala svou tašku zpátky, která jí spadla do vody. Ona poděkovala se s jednou písničkou. Vodník zase zmizel v hlubinách Sprevy, aby mohl zase plavat jak obvykle ve vodě.